vystřídaly silné bouřky. Městská hromadná doprava v Jihlavě měla zpoždění. Pěkný den, vítejte u sledování dnešních regionálních zpráv. I přes ochlazení, které dorazilo do Česka, stále trvá nebezpečí požáru. Navíc Česko nyní trápí silné bouřky, které jsou mnohdy až životu nebezpečné. Popadané stromy přes silnici, valící se voda nebo silné blesky. To nyní po vlně veder trápí celou Českou republiku. Začátkem týdne by podle meteorologů měly být srážky četnější. Postupně však budou zeslabovat. Naše země se tedy během letošního léta musí vypořádávat s opravdovými extrémy počasí. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Kvůli frézování silnice dnes od 9 do 15 hodin v Jihlavě nejezdila autobusová linka číslo 17. Více v následující zprávě. Konkrétně se frézovala silnice na Jiráskově ulici. Trolejbusy na lince C proto musely dané místo objet. Mnozí cestující tak čekali na svůj spoj o něco déle. Zpoždění však nebyly nijak významné. Někteří lidé si stěžovali na to, že změna nebyla uvedena na webu dopravního podniku. Ten se však hájí tím, že informaci avizoval na zastávkách. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto končí dnešní minuty regionu. Mějte se krásně a na viděnou zase příště. Supelex, váš průvodce světem podlah. Dřevěné, vinylové, laminátové podlahy, PVC, korek, koberce, to vše včetně doplňkového sortimentu, jako je podlahářská chemie a profinářadí. Naše luxusní showroomy najdete napříč celou Českou republikou. Zakládáme si na úzké vzájemné spolupráci se zákazníky, dodavateli a ostatními partnery. Budujeme obchodní a osobní vztahy na principu vzájemné důvěry. Začněte od podlahy. TV program zdarma na 14 dní a k tomu 8 směrky, křížovky, recepty a horoskopy. Objednejte si předplatné a obdržíte každých 14 dnů časopis jen za 9,90. TV program zdarma, až 60 křížovek a 8 směrek. Časopis najdete v trafikách, na benzínkách a na poštách. Zemák. Rozumně uložená měna. Nabízíme veškeré sklenářské práce. Výroba skleněných dveří a stěn, zasklívání oken dveří, broušení, vrtání, kalení, výroba izolačních skel, zrcadla do tanečních a sportovních sálů, a to včetně dopravy a montáže. Vstřícné a rychlé osobní jednání je samozřejmostí. Působíme po celé České republice. Využijte naše služby. Montáže a zaměření provádí firma Wagner sklenářství Nonstop. Nymburk, Zbožská 1304. Telefon 604 831 241. Obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Hezkou zábavu přeje jindřichoradecký tuzemák od Fruko Schulz. Vidíte to, jak se pro vás obětujeme. Vítejte u dalšího vydání Špacíru. Jsme v adrenalinovém zábavním parku v Maďarsku. Ten park se jmenuje, teda tak, jak jsme to viděli, Bob 2, tedy druhý Bob. Bob na druhou, opravuje mě Jirka. To, co teď podstoupíme, tak je taková zkouška na astronauty, protože se zhoupneme, budeme lítat hlavou dolů, no doufám, že to přežijeme. Takhle bych to ještě dál. Jsem pánem světa! Můžu letět do vesmíru!
vzduchu na špacíru. Co všechno v zábavném parku můžeme najít? What all can we find in this adventure park? You can find almost everything. As you can see, we have two bobslides. Like the another one with a tunnel, it's 15 meters. And we have another track, which has a... Celkem tady ten park nabízí využití pro celou rodinu. Mají tady dvě bobové dráhy, jedna takzvaná panoramatická a druhá rychlá. K ní si ještě řekneme za chvíli ta blížší specifika. Co se týká ještě toho dalšího využití, nachází se tady dětské hřiště, fitness park pro dospělé a třeba také houpačka, která je otevřená celoročně. Celkově ten park se dá navštívit po většinu roku, takže tady si přijde na své opravdu každý. Tak nahoru. A dolů. Nahoru. A dolů. Vilmo, Vilmo, ano. Běhej, tam běhali. Jaká jsou specifika těch dvou bobových drah, které se tady nachází? The whole bobslide, the first one was made around 20. Ty dvě bobové dráhy, které se tady nacházejí, tak jsou 800 a 700 metrů dlouhé. Ta další dráha byla vybudovaná už v roce 2001. Ta největší rychlost, kterou lze na obou dráhách dosáhnout, tak je 40 km za hodinu, což zase na jednu stranu není tak moc, ale je to dost na to, aby si to užil opravdu každý. Kdy byl park jako celek otevřený? It was opened in 2001, which was... Park jako takový byl otevřen stejně tak jako ta první bobová dráha v roce 2001. Následovala potom stavba dalších atrakcí, například ta druhá bobová dráha, ta kratší, byla otevřena teprve před 4 lety v roce 2011. Stejně tak jako vyhlídková věž, která se tady nachází, fitness park pro dospělé a další ty atrakce. Samozřejmě základem, jak už bylo řečeno, je ta bobová dráha. Ty další atrakce následovaly v průběhu těch dalších let, až to došlo zatím do takového stádia, v jakém se to nachází teď. No a kolik těch návštěvníků se tady vystřídá ve vašem parku? A year? I don't know the... Neví tedy přesně, kolik těch návštěvníků se tady vystřídá za tu dobu. Nicméně, pokud během těch letních dnů je opravdu super počasí, tak ta návštěvnost se pohybuje někde na čísle kolem 4000 návštěvníků za jeden jediný den. So, it's a pleasure to meet you. Je to potěšení vás sem pozvat a přivítat, takže neváhejte, přijďte sem k nám, co nejdřív to bude možné, abyste si užili svoji dovolenou v tomto dobrodružném parku. Have a nice day, bye. Nazdar. Tak co? A to je z dnešního a celkového špacírování po Maďarsku vše. Budeme se s vámi těšit na viděnou příště, ale zase odjinud. Vítejte na špacíru. Naším hostitelem se pro dnešek stal keramický modelář Pavel Švarc, který Vánocům věnuje téměř celý rok. No, já jsem vystudoval střední keramickou školu v Karlových Varech jako obor modelář porcelánu a prakticky u nás nebylo uplatnění v tomto oboru, že to bylo jenom dělo karlovarský porcelán, tak jsem nastoupil tady do rakovníka, do keramičky a postupně jsem začal si dělat na svým, až jsem teda se dostal k tomu, že od 94. roku pracujeme sami na své dílně.
Jaký je rozdíl mezi klasickou výrobou keramiky a keramickým modelářem? To mě trošku evokuje výrobu letadílek. No, ono je to prakticky něco podobného, protože to je vlastně modelář, připraví ten výrobek úplně jinak, než jsou lidi třeba zvyklí na klasickou výrobu keramiky. Jo? Že vlastně, když se řekne keramika, tak lidi vidí ten hrnčířský kruh, že sedne si člověk za kruh, vytočí nějakou vázu, že jo? A to je pro hodně lidí vlastně keramika, že jo? Jenže modelář, to je vlastně prakticky jiná technologie, že vy vlastně musíte připravit model toho výrobku, který se potom vyrábí do sádrových forem. Takže vlastně modelář si udělá budoucí tvar výrobku ze sádry a na to se udělá sádrová forma, která potom, do kterých se postupně následovně vyrábí, že jo, výrobky normálně jakoby materiály lící hmota. No a prostě podle složitosti některé výrobky rozdělíte na půl. Mm-hmm. A některý prostě musí to být furt to z té formy musí jít ven. Každý výrobek je podle složitosti, že jo? Mm-hmm. Když vemu třeba toho vánočního čertíka, tak aby se to dalo vyrobit, tak vlastně musíte mít podle složitosti výrobku formu, že jo? Mm-hmm. Takže vlastně tady sádrové formy jsou třeba, to je zvlášť hlavička toho čerta, jo? A zvlášť toho těličko, toho zvonečku. Vlastně, jak jsem říkal, je to všechno struhující motou udělané, takže se to normálně do těch forem naleje. A ta sádra, která vlastně je porovinová, tak z té hlíny rozdělený vysává vodu, že jo? Která, a ta hlína se pak lepí na stěnách vlastně té formy 10-15 minut, že jo? Aby se vytvořila ta skořápka. Jo? Ale není to jenom to, že se to vyleje do formy. Takže všechny ty detaily, že jo, ten obličej, ocásky a všechno to se potom modeluje normálně. Jo, někdy ten čertík, já to nevím, půl hodiny, někdy ho máte za 10 minut hotovýho, no. To je kouzlo té ruční výroby, no. Jak vůbec vznikl nápad udělat keramické ozdoby na stromeček? To je celkem nezvyklá záležitost. To nějak vyplynulo, když jsme začali dělat už vlastně takovýhle malý drobnosti. Mm-hmm. A když potom vlastně ta hlína tak nějak začala, člověka napadlo, že by to asi byl hezký takový jako přírodní materiál takovýhle, protože nemáme to celoglazované, máme to prakticky tam vidět, že tu červenici tam necháváme vidět. To, každý rok jsem přidával nové věci, lidi si na to zvykli a dneska vlastně dá se říct před Vánocema přijdou a chtějí zase novou ozdobičku. Takže díky tomu, že už to pár let člověk nějakým způsobem dělá, tak ty lidi si vlastně tvoří tu kolekci, že každý rok se přidá nějaký tvar. Když potom udeří ty skutečné Vánoce, nemáte už jich tak trošku mezi námi plné zuby? To určitě, já se z toho vždycky ještě v lednu zpamatovávám, protože vlastně není to jenom to vyrobit, že jo, taky k tomu patří ten prodej, takže se zúčastňuje různých adventních akcí a dá se říct, že ty Vánoce potom už měsíc, když už opravdu vypukne ten advent, tak už toho máte až. Že doma prakticky žádnou ozdobičku svojí nemá, jo. Ani. A uděláme si prostě takový ty Vánoce jiný, jo, než protože opravdu my ty Vánoce máme prakticky od dubna do konce roku. Krásné Vánoce a zase příště na špacíru. Na viděnou.